nového roku ještě 4 hodiny. Dej tak symbolicky, jo. Ještě tady dáme. Já si myslím, že ten budou nejlepší, protože jdeme ke dnu. Děkuji moc krát, hodně zdravíčka. Taky. Pak jenom jednu. Je malá. Čtyřikrát už děkuji mu zkrát. Lžičky máte? Mám podobně, mám taky. Mám taky. Děkujem moc. Štěstí, zdraví, pohodl do toho nového roku. Ať se daří. Dobrý večer. Nabídnete si dole, žijící. A ať se všechno vydaří k tomu vám. No, počkej. Já mám. Já jsem jí. Jo. Tak ty se hodně. Dobrý, menší neumíme. Tak, takhle. Já ti to vezmu, jo, kluci. A jsme tam. Děkuji vám. Taky děkujem. Radku taky, ať se dá. Všechno je lepší. Nervičky v klidu. Všechno je lepší. Pojď sem.